stále nic. Po míše muzikářové jako by se slehla zem. 13. den hledání policistům pomalu dochází možnosti. Takové lhůty nejsou při čekání na kvalitního řemeslníka žádnou výjimkou. Ti, co se živí rukama, totiž zoufale chybí. A já už teď živě zdravím autora předchozí Popeláři jsou zoufalí. Teploty hluboko pod nulou jim v posledních dnech komplikují práci. Popelnice přimrzají k chodníkům a někdy nezbyne, než do nich bušit pěstmi. Znásilnil nezletiletého chlapce a skončil ve vězení. Tam navštěvoval speciální kurz, díky kterému si měl uvědomit, co udělal. Místo toho ale 53-letý Zdeněk zatáhl o 27 let mladšího spoluvězně na záchod, kde ho také znásilnil. Z Brusu novou reality show už brzy uvidíte na našich obrazovkách. No a pokud i vás zlobí děti a nejste schopni je zvládat, nebojte se přihlásit a svěřit svou rodinu do rukou odborníků. Tak schválně, tipli byste si, jaké zvíře člověka smrtelně zraní nejčastěji. Taky si rádi na uši nasadíte sluchátka, odpoutáte se od okolního světa a necháte se unášet vaší oblíbenou hudbou. Žádný problém pro naše kutily Adama a Lucku. Uvidíš, že i tenhle problém hravě vyřeší.